Podle vás? Já myslím, že je bod různé a můžeme... Já myslím, že je bod různé. Ano, pan Málek. Takže, dobrý den, čili bydlí v Kralupy nad Vltavou, jmenuji se Málek. Čili pozvalo mě tu 25 rodin, co tady znám vaší obce. Četně něco, o čem si mluví, padla tady v Lutice. Je to zhruba 2 roky na chodbě úřadu, mi bylo sděleno, že prameny v Lutice, některé byly v tichosti prohloubeny. Čili budeme rádi, že pijeme, co máme. Čili, když jdu k vám od 3 roky nad Letkami. Vy jste z města, aby jsme věděli, já to věděl. Jo, vy jste Kramil. Čili, jdu k vám, pardon, jo, když jdu od 3 roky nad Letkami, přijedu pomalu, tlačí tam hezké stromoření, hezká příroda. Když jdu doleva od 3 roky, jsou tam topoly, až po Askinském úřadu, hezké stromoření, čili chválen zelen, která je v Kralu, kterou tady máte. Čili, ty rodiny mě spíš upozornily na přírodu směrem jako nad křižovatkou. Na Zabitém. Na Zabitém, jo, na Zabitém. Čili kolem města jsou 4 schládky. Když se jde od Brna Hošklivá chemická, Uholičky. Bodař mi sdělil hydrogeolo, že těle se schládky bude po dobu 100 000 let kontaminována voda. Ještě víc než 100 000 let. Co se sype do pískovny, která nekontroluju. A chci hlavně mluvit o lokalitě, která je nad křižovatkou zhruba 150 metrů směr Uholičky. Je to 7 hektarů a podle mě by to chtělo ozelenit. Udělal jsem si zhruba před měsícem výlet do Děčína majitelů firmy, čili bylo to úterý, byl přítomen pouze zaměstnanec, další den mi volal šéf firmy, čili v telefonátu bylo, že se nebrání dalšímu jednání o lokalitě. Čili, pardon, zvukové efekty. Čili, kdybych byl podnikatel s ostrými opty, co bych udělal? Koupil bych to tam, postavil vysoký podol, dal vrátního a vyráběl si tam, co chci. Poněvadž naproti mám pískovnu a ročně se v republice ztratí několik desítek tun toxického materiálu, čili za pár let to bude v studnách. Čili chci říct, zvažte pomalu, zdali by to mělo být i majetkem města. Půda, je to nejlepší půda, ale podle sdělení Kalupek životního prostředí lze tu půdu pomocí výzkumného ústavu dát na tu nejhorší půdu. Čili dneska je tam nejhorší půda. Čili adresa je utajená těch majitelů. Jestli si někdo napíše ty majitel tady, já si mi tam musím hledat. Čili mám říct tu adresu na mě. Neříkejte to teď, potom mi to líte. Já mám jedno. Čili je to hampel.dečín@seznam.cz. hampel.dečín@seznam.cz. Čili já bych chtěl u vás dneska nehlasovat, ani třeba příště nehlasovat, ale zvážit a zakoupit to do majetku města. Děkuju. Tak, pane Málku, to je zabitý. Já bych to upřesnil, aby všichni věděli, o kterou lokalitu se jedná, takzvaná lokalita na Zabité, kde byla těžba cihlářské zeminy. První část té skládky, respektive toho prostoru, byla bývalá skládka komunálního odpadu, která už za pana starosty ty krizi se teda zrekultivovala a je to tam v uspokojivém stavu. Druhá část toho prostoru na Zabitém je ta skládka, která v roce 2005, ještě za zastupitelstva Ivany Krtové, jim bylo vydáno městské povolení k jakési mu deponování. V té době bylo tady jiné vedení tedy. Nějakou dobu se tam něco naváželo, ale později s použitím tohoto papíru, teda tohoto povolení, se začalo živelně navážet tak 4-5 let zpátky. Bylo to naprosto příšerné a šlo tam o život. Já si osobně vzpomínám, já jsem tam byl několikrát skutečně fyzicky napaden těmi majiteli těch automobilů, který jste to tam chtěli. Takže já jsem požádal několikrát policii o spolupráci, chtěli jsme to zavřít. Došlo k tomu, že se tam navozil nějaký materiál, byly to betony, byla to blanka, nějaký materiály z blanky.
Došlo teda pomocí policie a dalších jaksi manipulací zastaveno teda další navážení, ale vlastně z prostoru, který jaksi tvořil údolí, se stala hora. Jo? Když to takhle, když se podíváte dneska. Tak jsme nechali zadat, pokusili jsme se tedy, já nevím, jak to vlastně dopadlo, teď jsem nepřipravený, ale studií na zalesnění toho prostoru, na nějakou rekultivaci. Té rekultivaci nedošlo a my jsme byli rádi tedy, že se tam nějak oplotilo, dali se tam nějaký dveře. A minulý týden, nebo tento týden, já teď přesně nevím, asi tento týden mě volal bývalý, pravděpodobně jednatel té společnosti, o které mluvíte, jmenuje se doktor Schmidt z Děčína, že by se z této věci chtěl sejít. Docud teda mi neupřesnil termín kdy. Tím vám tedy dávám takovou informaci na oplátku, že pravděpodobně dojde k jednání s těmito majiteli, je to firma, asi použiju, zdá se mi to firma Bílých koní, který slouží nějakým způsobem k tomu, aby to nějak, mě neznámým způsobem, ale je to v zájmu města, tedy tuto záležitost si musíme pojednat, já to nechci dneska zajímat žádný stanovisko, co teda s tím prostorem, jestli máme nějaký zájem. Nejbližší využití bylo před třemi lety, kdy tam navrhli postavit fotovoltaickou elektrárnu, ti Děčíňáci. Nic z toho, co vyžadoval stavební zákon, nesplnili, takže žádné fotovoltaice nedošlo. Pravděpodobně říká pan tajemný kluby na pozemku, nevím. Koukolo zasahuje to až na dotčeném územního tvá. Ještě jsem zapomněl říct, Vítku, než ti dám slovo, že uvedený prostor se zajímal i AgriWeb JZD z Přílep tedy a další akcí. Nějak měli velký zájem to tam koupit a rekultivovat, ale pak tomu nedošlo. Prostě si to nevzali. Asi to byla, ono to nese nějakou pravděpodobně ekologickou zátěž. Jo? A oni se báli, že by museli dostat zákonu při nápravě.